Takže Evo, Naštvané matky podporují iniciativu vyznamenat Emira Kusturicu na Hradě a žádáte o to pana prezidenta, tak proč? No tak to je taková otázka, hodně jednoduchá odpověď, protože Emir Kusturica nepodléhá politické korektnosti a Naštvané matky taky nepodporujou a bojujou proti politické korektnosti. Snažíme se, aby se věci vrátily zpátky ke své přirozenosti a já si myslím, že Emir Kusturica je esence přirozenosti, odvahy a síly tu přirozenost neudusit v zájmu korektnosti. A jestli to vyznamenání dostane, já věřím, že ano, že i když jsme tady s tímto návrhem přišli první my, kteří nejsme úplně mainstreamoví, tak Emir Kusturica je natolik silná osobnost a respektovaná, že by prezident asi prohloupil, kdyby mu to vyznamenání nedal, protože by to byla čest pro Českou republiku mít mezi vyznamenanými takovou osobnost.